první úspěšný útok hráče Slavie Český Brod a první bodík 1-0. A na podání Jana Bašková. Thank you.
Českého Brodu pokračuje už 8. bodík na svém kontě, zatímco soupeř pouze bodík jediný, 8-1 pro Český Brod. Druhý bod pro ně a na podání Dana Tupova. Opět dynamit v noze Lenky Cibulkové 9-2. Tímto poměrem. Jak už jsme zmiňovali na začátku, tak dnešní finále první ligy žen by pro vás mělo být de facto takovým předkrmem, protože hlavní chod nás čeká zítra, a to od 10 hodin zde ve hale sportovního centra Nymburk se utkají dva nejlepší týmy extra ligy mužů, a to je Sokol SDS Exmo z Modřice a to je Avia Čakovice. Zítra tedy v 10 hodin, a pokud ještě nemáte rezervované vstupenky, tak rozhodně neváhejte a přijďte sem, jsou k dispozici i přímo zde na místě zítra od 9 hodin. A do druhého setu, do druhého zápasu trojici budou podávat hráčky Sokola Břové. Thank you.
Mičkoutu na třetí bod Český Brod. Vytlučený blok rozhodl o dalším podniku v Český Brod 4-0. Oddechový čas pro Sokol Žvek. A fanoušci tohoto týmu, pojďte holky, pořádně povzbudit, ať se pokusí s tímto průběhem setu něco udělat. Míč, který podala do hry Jana Blažková, nezachytili soupeřky a pátý bod je tak na kontě Českého Brodu. Sokol Žlep.
perfektní kraťásek Cibulkové 8-3. Setu druhých trojek, kdy za stavou 9-3 bude první mixball se snažit uvést v realitu Jana Plašková. Českého hradu a získávají tak třetí bod.